Krásný dobrý den, Reality Brno, Ondřej Běravský, jsme tu zase pro vás. Mým dnešním hostem je investiční specialista, investiční zprostředkovatel Michal Pořádek. Vítám. Děkuji za pozvání. Dobrý den. Děkuji, že jsi pozvání přijal. Na začátek rozehřívací otázka, jak se máš? Super, nikdy nebylo líp. Tak to je skvělý, tak to bude pozitivní, já to mám rád. Jak by ses představil podrobněji, než jenom jako investiční zprostředkovatel, investiční specialista? Děkuji za otázku. Takže moc rád vás potkávám takhle přes obrazovku. A v podstatě, jak bych se představil, jsem člověk, který se už 15 let stará o svým klientům o finance. Mým hlavním účelem a cílem je vytvářet jim zisk, vytvářet jim příjem z těch financí, které jim spravuju. Spravuju přes 500 000 000 v klientském majetku. Vydělávám těm klientům kolem 20 milionů ročně, což jim opravdu chodí na účet, takže za to jsem jakoby hrdej a za to mě mají moji klienti rádi, protože vydělávám na život. A to, co umím, je bezpečně a stabilně prostě zhodnocovat ty prostředky. To je to, na co se specializuju, to je to, jaký partnery si vybírám a to je to, v čem jsem dobrý. Skvělý, skvělý. Je září 2020 a jsme v Brně. Jak bys popsal dneska tu situaci, ať už ekonomicky, finančně, investičně, zdravotně, ale třeba i politicky nebo lidsky, ta dnešní aktuální situace, ta dnešní doba, jak bys to popsal? Mm-hmm. Zajímavá otázka. Dnešní situace. Všichni tvrdí, že je krize. Já to nevnímám. Mám velmi dobrého kouče, který mi jakoby pomáhá, který mi trošku pomáhá orientovat se v situaci a on říká, že není krize, ale že je nová doba. Není problém, je prostě to nové, jiné. Já to třeba vidím ve svém oboru. Já tento a příští měsíc mám jeden z nejlepších měsíců za posledních 5 let. Chápete to? Je krize, koronavirus, roušky a přitom já získávám pro svoji firmu a pro svoje investice víc peněz, než kdy jindy. Jak je to možné? No, jak je to možné? Jak je to možné? Je to jednoduché. Je to z toho důvodu, že v téhleté době jsou úspěšní lidi, kteří se přizpůsobují, protože akceptují to, že ta doba je jiná, ale nevidí v ní problém. Takže já nevidím problém v téhleté době, já vidím v téhleté době příležitosti. A snažím se tohle vštěpovat i svým klientům a snažím se tohleto informace šířit, jak jenom jde, abyste viděli příležitosti, abyste viděli možnosti, jak v téhleté době zbohatnout, jak v téhleté době být úspěšní, jak získat trh, který ještě donedávna nebyl možný k dispozici pro vás a teď možný je, protože ta konkurence spí nebo čeká. Nečekejte. Makejte. Je to spousta příležitostí a můžeme jako Česká republika být neuvěřitelně úspěšní, když budeme bdělí, když budeme hledat příležitosti a když budeme bojovat. To znamená, nevnímejte to jako krizi, vnímejte to jako novou dobu, jako příležitost a budete velmi úspěšní. Warren Buffett říká, že když je krize, když teče na ulicích krev, tak se má nakupovat. Je to sice trošku drastické, ale něco na tom jako pravdy je ve smyslu toho, že pokud skutečně máme krizi, to je otázka, HDP nějakým způsobem teďka propadá, ale jestli to tak skutečně, tak jakým způsobem, nebo co je pro tebe klíč k tomu, abys věděl, že tohle zrovna pro ty klienty bude to pravé ořechové? Jak hledáš ty příležitosti, kde je objevuješ? Jak hledám příležitosti pro svoje klienty? Jedná se o to, že se hlavně opírám o trošku jinou finanční strategii, než byla jakoby běžná posledních 15-20 let, v zahraničí možná i 80. Hodně finančních expertů, které potkáváte, které znáte, se vám bude snažit vštěpovat diverzifikaci, rozložení rizika na co nejvíc subjektů, statistické investování, to znamená investovat tak, aby ta vaše investice se nejvíc blížila indexu. Index znamená součet všech jakoby investic na tom trhu, to znamená, že tak, jak by se vyvíjel 100-500 největších firm na světě, tak, aby se vyvíjely i vaše investice. Má to jednu chybu. Když těch 100-500 největších firm na světě se bude vyvíjet dolů, vaše investice půjde dolů. Protože bude dělat přesně to, co dělá ten index, co dělá ten trh, co dělají všichni. Já se spíš spoléhám na to, nedělat to, co dělají všichni. Dělat něco jiného. To dělá taky Warren Buffett. Warren Buffett nedělají to, co dělají všichni a proto je z nejbohatších lidí na světě. To znamená, že moje strategie se opírá ne o to
dělat všechno a alibisticky se schovávat za nějaký poučky, které tady jakoby pár let byly. Ale je nová doba, všechno se mění, všechno je jinak. Takže proč nedělat ty věci jinak a nehledat jiné příležitosti, jiné možnosti? A to hledání je v tom, že já hledám konkrétní příležitosti v České republice a hledám firmy, které hlavně nakupují hmotné majetky a na těch hmotných majetcích tomu klientovi vytváří jakoby bezpečný zisk. Například koupí nemovitost, tu nemovitost pronajmou a z těch pronajmů platí tomu klientovi zisk. Je to mnohem bezpečnější, než koupit akcii a čekat na to, jestli poroste nebo poklesá, protože ten nájem je jeden z nejstabilnějších prvků, to mi tady kolega potvrdí, že nájmy jsou jedny z nejstabilnějších ekonomických prvků. Nájmy jsou pořád i v době krize, i v době konjunktury, v době jakoby růstu, ty nájmy jsou pořád a ty nájmy se s tou konjunkturou a s tou krizí zas až tak moc nemění. Takže oni jsou poměrně hodně stabilní. A ta stabilita je důležitá pro moje klienty a to já vyhledávám. Takže já vyhledávám firmy, které dokážou stabilně a bezpečně zhodnocovat klientovi peníze bez ohledu na to, jaká je zrovna doba. To znamená, že převážně klientům tedy nacházíš příležitosti v nemovitostním segmentu, nebo dá se třeba u tebe objevit, že bys vstupoval s klienty a doporučoval jim nějaký jiný druh aktiv, jako například, já nevím, co mi napadá, kromě akcí, zlato, dluhopisy, nebo nějaké otevřené podílové fondy. Co je vlastně, když pojďme teda konkrétně, pojďme říct. Jdu na to. Velmi jednoduše. Mám velmi rád, když to aktivum, které nakupuje ten můj klient, je něco hmotného. Hmotné jsou nemovitosti, takže dost často bývají nemovitosti. No, pardon, ještě můžu zastavit, nebo ještě upřesním tu otázku. Mm-hmm. Pojďme možná probrat jednotlivá aktiva a tvůj pohled na Bitcoin, na zlato, nejenom kryptoměny, ale i nemovitosti, akcie, všechny prostě druhy aktiv a pojďme se k tomu dostat. Rozumím, děkuji za otázku, dokončím tu myšlenku a vrhnu se na to. To znamená, že já hodně vybírám hmotný aktiva. Mezi ty hmotný aktiva, které se dají pronajímat, může patřit, umíte si představit i něco jiného než jenom nemovitost. Může to být třeba elektrické vedení, může to být část infrastruktury, můžou to být prvky bezdrátového telefonního připojení, nebo to můžou být optický vlákna. To znamená, je spousta věcí, které jsou hmotně v zemi, pronajímáním, udržují si hodnotu a pronajímáním vytvářejí zisky. To jsou aktiva, které se mně jakoby hodně líbí, které fakt preferuju, protože v ně vidím obrovskou stabilitu a jistotu. A pak jsou tu další aktiva, které prostě takovou jistotu a stabilitu nemají, jako jsou dluhopisy. Dluhopisy to jsou ještě jakoby pořád poměrně hodně bezpečný aktiva, kdy v podstatě vy neriskujete ten tržní vývoj, ten vás nezajímá, jde vám jenom o to, jestli ta firma, která si půjčuje přes ty dluhopisy, je dostatečně stabilní, aby ty výkyvy ustála a splnila svůj závazek vrátit vám ty peníze i se zhodnocením. A tyhle ty aktiva hned po těch hmotných aktivech jsou jako velmi pěkný z toho důvodu, že když si vyberete opravdu dobrou firmu, tak která dostojí svým závazkům, tak je to pro vás velmi bezpečná investice bez jakéhokoliv nervování, bez jakéhokoliv každodenního koukání na internet, jestli to roste, neroste, strachu. Jo? Protože vy máte svůj biznis, vy potřebujete pracovat a ne myslet na svoje finance. Jo? Vaše finance mají myslet na vás, ne vy na ně. A z toho důvodu ty dluhopisy jsou dobrý. Je tam jedno velký ale. Ta firma musí být kvalitní. A my v České republice máme neuvěřitelnou příležitost, kterou nemají v Rakousku, kterou nemají v Americe, jako to zjistit. Protože tady v České republice každá akciová společnost musí na justici odevzdat auditovanou výroční zprávu do každého 6. měsíce v roku. To nikde jinde, jako ne nikde, ale v mnoha zemích světa tahle ta příležitost není. To znamená, vy máte příležitost ověřit si, co vám ty lidi říkají. Pokud je to SROčko, vůbec se s tím nebavte, pokud je to akciovka, podívejte se na justici, jestli mají vyvěšenou výroční zprávu, jaký mají aktiva, jaký mají zadluženost a podle toho poznáte, jestli ten člověk vám jako vás tahá na vařenou nudli, anebo jestli je to seriózní firma, která vám dává seriózní nabídku. A tuhle příležitost my v České republice máme, takže ji využívejte. Takže to jsou dluhopisy. Pak jsou akcie. Akcie jsou už velmi dynamický aktivum. V podstatě jedná se o to, že nám nikdo nic neslíbil,
Prostě vy se podílíte na vývoji té firmy nahoru nebo pádu té firmy dolů a záleží jenom na tom, jestli ta firma bude nebo nebude úspěšná. A to vy vůbec neovlivníte. Na to nemáte vůbec žádný podíl. Takže je to poměrně dynamické aktivum. Přesto jsou to firmy, které velmi pravděpodobně budou i do budoucnosti velmi stabilní. Třeba farmaceutické firmy. Nebo firmy, které se zabývají prostě prodejem potravin. Je to i s ohledem na ten aktuální stav s koronavirem? Přesně tak. Jo. Coca-Cola. Bude mít Coca-Cola nějaký problém s koronavirem? Těžko. No. Bude mít farmaceutický průmysl nějaký problém s koronavirem? Naopak. No, vakcíny, že jo, a tak dál. To znamená, že i v té akciové složce si můžete, jako velmi dynamiční investoři, jo, teď se jako bavím o velmi dynamickém investoru, mladém člověku, 35 let, pár milionů na účtu a může, a nevadí, může milion ztratí. Tak velmi dynamický investor může prostě investovat do akciového portfolia s tím, že investuje do velmi solidních firm, které mají velmi velkou pravděpodobnost, že v následujícím letě uspějou. Nebavím se úplně vůbec o tom, že bude spekulovat na Apple, nebo na Google, nebo na Teslu. To už z mýho hlediska není investice. To už z mýho hlediska je úplně normální sázení. A pak už je jedno, jestli sázíte na akcie, nebo na koně, nebo na sportovní výsledky. Jo, to už je jedno. Dobře, tak pojďme to trošičku jako teda vysvětlit. A čím to je, že to je jakoby sázení a že to není investování? Dobře, dejme tomu Tesla nebo Apple, prostě teď to udělalo nějakých 1000 nebo 3000%, nevím, prostě nějaký nesmysl. A tak. Spousta lidí vám řekne, retail vám řekne, Robin Hood, to je přece ta cesta investování, to není žádný sázení, jo? Nemáme tam žádný poplatky, prostě to je investování. Tak jak bys chápal? Jako... Rozumím. Z mého osobního pohledu to investování není, protože investování, když si přečtete v jakýmkoliv slovníku, tak to znamená zhodnocovat svoje finanční prostředky za určité riziko. Ale je tam to důležité jakoby to zhodnocovat. Jo? Zatímco sázení je riskovat své peníze za účelem možného jako zisku nebo spíš jakoby za získáním nějaké emoce, jo? Jako sázejí lidi ne kvůli tomu, že jako chtějí vyhrát, no chtějí vyhrát, ale oni tomu už ani nevěří, ale sázejí lidi jezdí do kasín a lidi jezdí do Las Vegas si to užít, prostě adrenalin. A teď jde o to, jestli vy chcete zažívat adrenalin, tak je to v pořádku, běžte do akciového trhu, anebo jestli chcete investovat, to znamená zhodnocovat svoje prostředky, získat za to něco. A to se dá jenom v určitém segmentu a otočit se segmentu dál, už to riziko je výrazně vyšší než pravděpodobnost toho zisku. To znamená, že já vidím investování až někam k prostě bezpečným nebo velmi stabilním firmám na akciovém trhu, dividendovým titulům nebo firmám, které mají jako velmi dobrý potenciál přežít a na tu situaci reagovat. Ale potom to, co je dál, to znamená, že hádání z křišťálové koule, jestli zítra bude Apple nahoře nebo dole, to už vidím jako hazard, úplně normální hazard a přeju v tom štěstí všem lidem, kteří to dělají a které to baví a kteří z toho mají radost a kteří z toho mají adrenalin, ať se jim to daří, ale nezaměňujte to s systematickým budováním svého majetku. Tohle není systematické budování svého majetku. A to je to, co jakoby podle definice říká, že je investice. Investice je systematické budování svého majetku. Ale ono to vlastně dneska, promiň, že je to do toho vstupu, ono je to dneska i od toho března na tom technologickém segmentu, sektoru, na těch akcích dost vlastně vidět, že to už jako s tou investicí jako takovou nemá moc smysl, protože tím, jak centrální banky uvolňují strašně moc kvantitativní uvolňování, strašně moc likvidity přichází do toho trhu, tím pádem vstupuje do těch akciových trhů, jako je třeba ta Tesla, nebo jako je Apple, tak tam vstupují klienti, kteří by v životě neinvestovali, ale jenom prostě vidí tu vidinu, tak jak v roce 2017 Bitcoin, že jo, viděli prostě, že to rostlo o 150%, tak to přece ještě poroste o dalších 300%, ale nedojde jim, že to taky může klesat o těch 150 až 350%. A to je přesně to, kde je teda míra toho rizika, který jsem schopný jako investor akceptovat, a kde už je to nějaký teda hazard, tak kde už je vlastně ten risk, kdy my přemýšlíme teda dobrý, tak potřeboval bych ale spíš, aby to se zhodnocovalo, ne abych za každou cenu riskoval x tisíc procent. Jo?
Jak jsem říkal, absolutní bezpečí je ve chvíli, kdy si koupíte hmotnou věc, která je přímo na vás napsána. To je největší bezpečí. Největší riziko, když to vůbec to podkladový aktivum, to, co vy kupujete, nemá nic společného s nějakou reálnou hodnotou, ale je to jenom PR produkt. To znamená, ta cena odpovídá pouze a tomu, jak je to oblíbené. To znamená, to jsou ty dva extrémy, mezi kterými někde je ta dělící čára, kterou každý má posunutou trošku jinak. Já už jsem svoji dělící čáru řekl. To znamená, že já doporučuji klientům, pokud chtějí budovat majetek, ať se soustředí na to, aby to, co nakupují, se co nejvíc dotýkalo té hmotné věci nebo nějakého důvodu, proč to vydělává. Fabrika má naprosto konkrétní výsledky, má nějaký obrat, má počet lidí, má nějaký výrobek. To znamená, něco to říká. Tesla má pověst. 90% hodnoty té akcie tvoří pověst. Tam není žádná technologická analýza nebo nic takového u té Tesly, takže tam se vlastně dost často spousta akcionářů jenom jde do toho nebo investorů. I pověst. Tak, vidí jenom, že to někam roste. Přesně tak. Je to, vlastně žádný podklad, není tak, tam nic racionálního. A pokud by to mělo být investování z rácia, jo, tak jo. Tam nic takového není. Se snažím to teďka říct co nejjednodušeji, abych vás nezahlcoval nějakými jakoby poučkami z financí a různými jakoby ukazateli, ale existuje jeden ukazatel, velmi zajímavý ukazatel, který říká, za jak dlouho se vám vrátí ta investice, pokud byste tu investici jakoby drželi a jakoby jenom si vybírali ty dividendy, no, ty výnosy z té akcie. No a třeba u těch velkých gigantů, jako je Apple, Alphabet, Amazon, tyhle ty věci, tak ten ukazatel je přes 70. To znamená, že vy si kupujete něco, co má pravděpodobnost vám vrátit tu hodnotu za 70 let. To je strašný. To je hrozný. A to je ten důvod, proč já to nevidím jako jasně, investování. Jasně. Ale jako hazard. Protože přijde jakákoliv informace z trhu a najednou to nebude 70 let, ale bude to 120 let. Může se to změnit, posunout tenhle ten ukazatel nahoru a dolů, může se to změnit ta cena té akcie tak strašně rapidně. Tam je takový obrovský potenciál pro snížení té hodnoty, no, že, prostě ta, že, jako, že se ta akcie sníží na třeba 10%. Je třeba v následujících 10 letech se může třeba dvakrát, třikrát stát. To je ale strašné. A zase vyletí nahoru. Jo? A když jsme se teda dotkli těch bitcoinů, no, tak tam je to ještě horší. No tam totiž není žádná jakoby, hodnota nebo v uvozovku. Tak jako nějaký čísilka. Tam jako bitcoin už má nějaké obraty. Jo? Už jako jsou tam nějaké obraty roční, ale zase jakoby, cena toho bitcoinu vzhledem k těm ročním obratům nedává vůbec žádný smysl. Jo? Roční obraty je cena bitcoinu. Jo? A tohle to je všechno prostor pro to, aby to lítalo nahoru a dolů, to je prostor pro hazard, to je prostor pro PR, to je prostor pro prostě to, že někdo někde vydá nějaký zákon, nebo někdo se nějak rozhodne, nebo někdo někomu udělá černý PR, nebo zase opačně jakoby dobrý PR. A to jsou PR money, jo? Jako peníze, které jsou založené na základě jakoby jenom dobrého jména té společnosti. A to je něco, co mně se nechce podstupovat, v čem já vám neporadím, protože v téhleté oblasti já nechci působit. Protože v téhleté oblasti, kdybych já působil, tak bych za chvilku vypadal jako šašek, protože vůbec nevím, jak to dopadne. A já chci působit jako seriózní člověk, který opravdu lidem vydělává peníze a dokázat to, nejenom tak působit, ale fakt to udělat. A tudíž vybírám nástroje, které to umí. Super, super. Tak to moc děkuju. Jak to vypadá tady, kdybychom šli postupně dluhopisy? Plusy, mínusy, výhody, nevýhody. Pojďme jako seriózně to říct. Pojďme se na to podívat objektivně. Dluhopisy, plusy a mínusy dluhopisů. Plus dluhopisu. Pokud prostě vyberete dobrou společnost, tak neriskujete ten trh, neriskujete ten tržní vývoj, můžete se věnovat svému biznesu, můžete si vydělávat v čem jste dobrý, můžete se plně věnovat rodině, plně věnovat věcem a nevěnovat pozornost těm svým penězům. Nemusíte každý den sledovat trh, nemusíte každý den sledovat různý výkyvy a podobně. Takže to je velká výhoda. Velká výhoda dluhopisů je, že dluhopisy často mívají
výplatu toho výnosu průběžně během držení toho nástroje. To znamená, že každý měsíc, nebo každý kvartál, nebo každý půl rok vám to něco do té rodiny přináší. A to vám může zlepšit životní situaci, protože máte nějaký pasivní příjem už teď. Ne za 30 let, jak vám to slibovali všichni finanční poroci od roku 99, že se vám za 30 let zhodnotí strašně moc peníze a pak budete bohatí. S těma dluhopisama můžete využívat ty výhody a ty zisky už teď. Může vám to platit telefon, nájem, hypotéku a může vám to jakoby strašně pomáhat. Nevýhoda dluhopisu. Nevýhoda dluhopisu je, že ho může dneska vytisknout úplně každý a že běžná retailová klientela nerozezná dobrý od špatného dluhopisu, protože prostě si nedá tu práci, aby si otevřela tu investici, podívala se na tu firmu, aby si otevřela Českou národní banku a četla si prospekt. Největší nevýhoda dluhopisu, největší katastrofa dluhopisu, že lidi nerozeznají základní třídy dluhopisu, kde máte garážové vydání dluhopisu, to znamená, není tam vůbec žádná regulace, nikdo se na to nedívá, to je do 20 milionů, může si to vydat úplně každý, ale může na těch svých webových stránkách říct, že prostě s tím má 20-letý zkušenosti, může říct, že prostě má neuvěřitelné projekty, ale je to na webovkách, webovkám nevěřte. Jo? Na webovce já si můžu napsat, že jsem prostě prezident světa a nikdo mě to nebude jako byl potahovat, ale je to nesmysl. Takže Česká národní banka, justice. Tak, to znamená, že první to jsou ty garážový. Takže garážový v podstatě jako garážový dluhopisy si může dovolit kupovat jenom velmi zkušený investor, který prostě si dokáže číst ve finančních číslech a dokáže si je donutit tu firmu, aby mu ty finanční čísla odevzdala dřív, než tam zainvestuje. Jasně. To retailový klient neudělá. Jo? Někde investujete 50 tisíc, tak nedonutíte 100 milionovou firmu, aby vám poslala jakoby výkazy. Pak je druhá skupina dluhopisů. Dluhopisy, které mají vydaný prospekt u České národní banky. A tam na České národní bance visí ten prospekt. A tam máte napsáno riziko investora. To znamená, že když si přečtete ty rizika investora, tak přesně víte, do čeho jdete. A přesně víte, jestli to pro vás je, nebo to pro vás není. No a potom je ta poslední stránka, a to jsou dluhopisy, které vydávají opravdu jako velké akciové společnosti, a tam navíc k tomu prospektu máte ještě možnost podívat se na tu justici, na ty jejich výroční zprávy. Jo, to znamená, že za mě prospektované dluhopisy od velkých akciových společností, které mají vydané výroční zprávy, mají sepsaný prospekt, jsou něco, kde když se poradíte třeba s nějakým finančníkem, a trošku vám pomůže objasnit ty pojmy, které jsou tam napsané, tak víte přesně, do čeho jdete a tím pádem ten dluhopis pro vás může být velmi bezpečný. Takže to jsou dluhopisy. Skvělý, dobře. A otevřené podílové fondy? Otevřené podílové fondy mají v dnešní době jeden zásadní problém. Oni byli nejlepší způsob pro retail, pro běžnou klientelu na investování v době, kdy ten trh rostl třeba 10-15%. Protože v té době, kdy... Co jsou vlastně otevřené podílové fondy? Jedná se vlastně o kolektivní investování. To znamená, že někdo za vás pozbírá strašně moc drobných investic dohromady do jednoho balíku a ten balík potom investuje stejně, jako by ho investoval nějaký jako bohatý člověk. To znamená, nakoupí za to nějaké portfolio nějakých akcí, dluhopisů, cenných papírů na burze. Většinou na burze. A to samo o sobě je to, co prostě jakoby dělají dynamičtí investoři. Jasně. A není to nic proti ničemu. Jediné je, problém je v tom, že tahle ta sranda prostě něco stojí. Protože někdo fakt musí ty peníze pozbírat. Někdo ty peníze musí zaúčtovat. Někdo ty peníze musí držet. Někdo ty peníze musí auditovat. Někdo je musí investovat. A všichni tihleti lidi něco stojí. A díky tomu ty náklady těch otevřených podílových fondů jsou poměrně vysoký. A díky tomu najednou, když ten trh dělá třeba 6%, tak ten fond udělá 4%. Mm. A v tu chvíli, a přitom je to dynamická investice. Rozumíte? To znamená, vy podstupujete riziko dynamického investora, ale s polovičním ziskem, co může mít ten dynamický investor kvůli tomu, že prostě máte málo peněz a je to kolektivní investování a stojí to spoustu jakoby, peněz to celý zařídit. Takže ty otevřené podílové fondy, já jsem třeba doporučoval, mně se líbily
No, v roce 2007. Jo, v té době byly prostě zajímavý. 2006, 2007 byly prostě zajímavý a klient tam získával zajímavý zhodnocení. V dnešní době, kdy prostě ten trh je pomalejší, kdy všechno se zpomalilo, kdy prostě ten výnos toho trhu je 5-6%, tak v dnešní době tenhle ten mechanismus prostě pro toho běžného investora, pro toho retailového investora selhává. A to je ten důvod hledat nějaké alternativy, hledat nějaký jiný způsoby, hledat třeba mezi tím dluhopisovým trhem nebo alternativy těch otevřených podílových fondů klasického typu v otevřených podílových fondech, třeba které jsou zaměřený na ty nemovitosti, kde prostě ta kalkulace je jiná, kde ten člověk dostane trošku víc peněz a bezpečný je stabilněji. Prostě ten klasický otevřený podílový fond zaměřený na smíšený nebo akciový trhy v dnešní době je z mýho pohledu vysoký riziko za nízký zisk. To znamená, že já bych hledal alternativy k klasickým otevřeným podílovým fondům. Jasně, otevřený podílový fond jsme probrali, dluhopisy jsme probrali, ještě mě napadá, akcie jsme taky probírali, nicméně možná jsme neřekli ty hlavní rozdíly mezi tím, když je dlouhodobý investor v akcích na několik let long, a pak a short pozice, short který, pozice. Je, co, nebo takhle, jaký je tvůj názor na tradování, na day trading, prostě, jako, co si o tom myslíš, když někdo... Casino Royale. Casino Royale. Dobře, řeknu ještě jednu myšlenku, která je zajímavá, která je hodně důležitá pro mě a pro moje investování a pro moje klienty. Mně je i příjemný, když ty peníze jsou prostě užitečný a když něco vytvářejí, když někomu pomáhají, když vytvářejí pracovní pozice, když postaví barák, když nám umožní mít lepší připojení na internet. A je mi nepříjemný, když vydělám jenom kvůli tomu, že někdo jiný prodělá. A day trading není nic jiného. Day trading znamená, že já vydělávám na to, že někdo blbej a že to prodá hloupě a prodělá na tom a já si mnu prsty a jo, ha, já jsem byl chytřejší. To je neodporný. Já to nemám rád. Jo, já to nemám rád jako z filozofického hlediska. Jo, z praktického hlediska může to fungovat, může být někdo fakt tak strašně chytrej, že prostě urve ten trh bandita, tyhle, pirát, jo, který prostě jde do toho a prostě nějakou dobu mu to vychází, ale já si myslím, že se mu to dlouhodobě jako životně nevyplatí. Jo, já si myslím, že peníze jsou tady kvůli tomu, aby dělali peníze, aby dělali příležitosti, aby vytvářeli hodnoty, že tady nejsou peníze kvůli tomu, aby jsme se navzájem okrádali. To je můj názor. Ještě mě napadá, co je, když jsme vlastně u toho investování jako obecně, co je vlastně největší strašák? Je to inflace, nebo co je v dnešní době, v roce 2020, máme tady koronavirus, máme tady spoustu možností, co se může stát, nemůže stát, co se stává, co se nestává. A teď, kdybychom zase obecně, co pro klienta, který má prostě 100 000 nebo milion na účtě a nechce vůbec investovat, co je vlastně jako taková největší ohrožení, riziko pro takového klienta. Je to ta inflace, nebo je to víc faktorů? Inflace je nepříjemná a je potřeba, když dlouhodobě systematicky budujete majetek, tak s ní počítat a prostě proti ní bojovat. To je jasný. Ale není to největší strašák, protože člověk se nebojí toho, že přijde o 3% ročně. S tím se dokáže i nějak jako smířit. Bohužel, teda já bych byl radši, kdyby jako proti tomu vždycky všichni bojovali a hlavně instituce, města, obce, družstva, kde prostě ty peníze je třeba 100 milionů, že jo, oni se smíří s tím, že prostě 3 miliony vyhodí oknem. To mi hlava nebere a je pak pro mě jako dost složitý platit daně. Když vím, že s mýma penězma někdo takhle špatně potom jakoby pracuje. Takže jako naopak jsem neuvěřitelně vděčnej a neuvěřitelně uznávám finanční ředitele, ekonomický náměstky, starosty, kteří jsou uvědomělí a kteří opravdu i s tímhletím rizikem bojují a úspěšně bojují a vytvářejí tam zisky a ty jejich peníze nikdy nejsou pod inflaci. Takže děkuju vám. Co se týče ale toho největšího strašáka, tak největší strašák není inflace. Největší strašák je to, že o ty peníze přijdete. A jak o ně můžete přijít, to je prostě jako poměrně dost široký pole. Protože v dnešní době můžete o ně přijít i v bance. Prostě a jednoduše banky jsou nějakým způsobem jakoby pojištěny.
Nicméně to pojištění je garanční systém České republiky a je to normální pojišťovna. To znamená, že to pojištění je tak silný, jak je silná ta pojišťovna. A ta pojišťovna má teďka pár desítek miliard na svém účtu, ale pokud by zkrachovalo něco většího, tak ty peníze tam nejsou. Takže si nakrásně umím představit, že zkrachuje nějaká menší banka a nedojde k plnění. Nebo nedojde k plnému plnění. Takže ani banka není úplně nějaká nejvyšší. To je neuvěřitelné, to bych vůbec nečekal, že by banka mohla takovým způsobem. A už to někdy stalo historicky samozřejmě, v Česku? Samozřejmě. V Česku? Zkrachovalo několik bank a ne vždycky se povedlo všechno jakoby zvládnout. I když teďka naposledy česko-ruská banka, to byla strašně malinká, tam měla jenom 5 miliard na účtu, takže tam došlo k vypořádání úplně všeho, ale právě šlo o to, že to byla vlastně strašně malinká částka a ten fond měl v tu chvíli na účtu nějaký 16 miliard, takže si odepsal 5 miliard, zbylo mi tam 11 a vlastně jakoby vypořádal to. Ale představte si, když zkrachuje něco za 20 miliard, jo, vypořádáte těch 11, co tam zbyde a co zbytek, jo, těch klientů. No, takže vůbec jakoby strašák, že o ty peníze můžu vlastně úplně přijít. Tak, strašák, že o ty peníze můžu úplně přijít, protože peníze ve chvíli, kdy prostě přeměníte ty svoje činnosti, práci na peníze, tak prostě to přeměníte na virtuální hodnotu. Tečka, dneska je to virtuální hodnota, není to ničím podložený. Takže z mýho osobního pohledu, pokud chce mít člověk jistotu, tak je dobrý zase ty peníze opačně přeměnit zase na tu reálnou hodnotu. To znamená něco za to koupit. Jo, třeba ten náš všeobecně nemovitostní fondy jsou velmi jakoby schopný aktiva, protože vy tam reálně přes ty podílové listy vlastníte reálné konkrétní nemovitosti. To znamená, v tu chvíli vy nevlastníte peníze. Vy nevlastníte finance, vy nevlastníte virtuální hodnotu. Vy máte podíl na ty nemovitosti a v tu chvíli třeba proti téhleté, proti tomuhle největšímu strašáku vy jste krytí. Jo? Vy nemůžete přijít o peníze. Musela by přijít zemětřesení třeba nebo něco takového. To je pojištění. To je pojištění. Tam je jediný riziko je politický v tu chvíli. Jo. Jo, jako zdanění třeba nějaký. Nebo... Jediný riziko je politický, že přijde komunismus a všechno se znárodní. Znárodní, jasně. Jo? Ale pokud nepřijde tahle největší strašák na světě, tak vlastně vy o ty peníze nemůžete přijít, protože nevlastníte peníze. Vy vlastníte nemovitost. Vy vlastníte podíl na nemovitosti a tím pádem vaše hodnota té nemovitosti se může kolísat, o tom by vám mohl kolega říkat roky a roky, jak rostou a padají ceny nemovitostí, v pořádku, ale nemůžete přijít o podíl na ty nemovitosti, protože ten je zapsaný. Takže když se bude dít něco s penězi, tak se nebude dít nic s vaším majetkem. Takže proti tomuhle největšímu strašáku si myslím, že je nejlepší právě jako nějaká forma třeba těch fondů, které investují do nějakého hmotného aktiva. Mezi nimi dneska nejvíc jsou třeba nemovitostní fondy, které jako opravdu doporučuju. Ještě jedna věc mě napadá k investování, když nás sledují třeba klienti, kteří začínají s investicí. Zkusím takovou záměrně provokativní otázku. Jak dnes investovat 500 korun? 50 tisíc korun a 500 tisíc korun. Kdybych začínal, nic o tom nevím, jak se k tomu postavit? Rozumím. Je to hodně komplikovaná otázka z jednoho prostého důvodu, protože to nejde říct obecně. Vždycky záleží na té konkrétní situaci toho konkrétního člověka a jaký on má potřeby a podle toho uspůsobit tu investiční strategii. Protože jinak bude investovat člověk, který si za rok bude chtít kupovat nemovitost a chce si na rok odložit peníze, a jinak bude investovat člověk, který si spoří na stáří a chce mít za 30 let připravenou prostě rentu. A to je strašně diametrálně odlišné. Ale všeobecně pro drobné částky otevřené podílové fondy ideálně se zaměřením na nemovitosti nebo na něco jakoby hmotného, protože nemáte jinou možnost. S tou malou částkou, prostě pokud někdo nenasbírá větší částku dohromady, tak není co koupit. Za 500 si prostě tady Dorn nekoupíte. Třeba do vzdělání možná ta 500 investovat. Může být, ale člověk si chce vytvářet nějaké finanční rezervy. Potřebuje si vytvářet nějaké finanční rezervy. Samozřejmě vzdělání a další jakoby obory, oblíkání a tak, jo, určitě. Ale
čistě těch financích je dobré si odkládat ty částky, dobré vytvářet finanční rezervu, je dobré začínat i s malými částkami, abyste se to naučili. Mm-hmm. Abyste věděli, že prostě je naprosto přirozený a zdravý a rozumný, když mi přijde výplata, tak 10% z toho vzít stranou a nikdy jako s tím nepočítat. Protože je potřeba si vytvářet ty finanční rezervy, protože pak přijde takováhle doba, jako je teď, a spoustu podnikatelů řekne, no, tak jsme skončili, my nemáme na výplaty svým zaměstnancům. A proč nemají na výplaty svým zaměstnancům? Protože jeli na doraz. Že si nikdy nevytvářeli finanční rezervy. Já mám spoustu klientů, kteří si té krize vůbec nevšimli. Já jsem se jich zeptal, tak co, jak se máte? Normálně. A tak je krize, ne? Tak jako, no, tak každý musí počítat s tím, že někdy přijde krize, ne? A co zaměstnanci, kolik vás budou stát? No, třeba 15 milionů měsíčně, no, tak mám na 100 milionů rezervu. Mm. Jo, to je úplně normálně. Jo? A o tom to je, být připravený. A připravený znamená mít finance. Jo? A mít finance znamená odkládat je. Když neodkládáte, tak je nemáte. Tečka. Mm. Takže je naprosto přirozený si jakoby odkládat. A je dobrý odkládat už od těch malých částek. To znamená, to máme 500. Pak je 50 000. 50 000. 50 000 to je super, protože to už jako vy máte možnost si sem tam koupit nějaký cenný papír. Uh-huh. Jo, to 50 000 se už dá třeba koupit dluhopis. Uh-huh. Jo, takže proč ne? A 500 000? 500 000? 500 000. 500 000, to je jako pěkná částka. V tuhle tu chvíli v téhleté částce bych určitě, kdyby to byly všechny moje peníze, tak bych určitě jakoby myslel na zadní vrátka. To znamená, že hlavní pro mě úkol by bylo rozložit ty peníze tak, aby vždycky splnili to, co já potřebuju, a vždycky já potřebuju rezervu. Vždycky potřebuju mít kam šáhnout. To znamená, že část těch peněz bych investoval někam, kde na ně můžu prostě v dohledné době šáhnout a vzít je zpátky. A část těch peněz bych mohl investovat na nějaký další horizont, který odpovídá tomu, co já chci, tomu, co já potřebuju. Když mám horizont 3 roky, tak na 3 roky, když mám horizont 7 let, tak na 7 let, když mám horizont 20, tak klidně na 20. Tak krásně, děkuji. Pojďme trošku k osobnímu životu tvému. Jakým způsobem ses dostal vůbec do financí? Jaká byla tvoje cesta k financím? A životní příběh? Moje cesta k financím? Velmi jednoduše. Já jsem poměrně úspěšný člověk. Jsem na to dost hrdý. A není to úplně náhoda. V podstatě vždycky mě bavilo pomáhat lidem. A tak jsem první, co mě napadlo, je, že budu lékař. Že lékaři pomáhají lidem. Pak jsem zjistil, že nejsem člověk, který prostě by dokázal víc jak 10 let v podstatě strávit na židli sám v osamění s knížkou. Že jsem člověk, který jako hodně potřebuje ten lidský kontakt, takže než bych se k němu dostal jako přes tu lékařinu, že by to trvalo fakt dlouho. Takže jsem si řekl, no tak se s těma lidma budu povídat, tak se stanu psychologem, tam jim pomůžu. Tak jsem se stal psychologem. No ano, stal jsem se, vystudoval jsem to. Ale v průběhu toho času a jsem zjistil, že chci těm lidem pomáhat. Opravdu jim chci pomáhat. A na druhou stranu chci být za to i dobře zaplacený. A tak jsem začal hledat obor, kde hodně pomůžu těm lidem, ale přitom mě za to i ohodnotí. A to jsou finance. Chcete nebo nechcete, prostě finance vládnou světem. Finance dělají ty největší rozhodnutí. Když nemáte finance, nic nepostavíte. Když nejsou finance, nic neprosadíte, když nemáte finance, tak se nedostanete ani do politiky, protože si nekoupíte kampaň. Finance prostě vládnou světem a je příjemný být u tohohle kormidla toho světa a být extrémně užitečný těm lidem a být za to je dobře zaplacený. To znamená, že já jsem si vybral finance naprosto účelně, protože jsem najednou viděl, že tam můžu pomáhat lidem, může to pomoct mně a budu mít neuvěřitelný efekt. Budu mít užitek. Nezachráním třeba jednoho nebo dva lidi, ale třeba stovky nebo tisíce tím, že seženu peníze na nějaký projekt, vytvořím pracovní příležitosti, pracovní místa a najednou prostě díky tomu, co já přinesu, tak třeba tisíc rodin má příjem.
protože těch tisíc lidí prostě pracuje na projektu, na který já jsem sehnal prachy. A to je mi příjemný. A navíc těm lidem, co jsem jakoby získal od nich ty peníze, vydělávám. A mnozí mý klienti už jako žijí jenom z peněz, které já jim spravuji. Už jsou opravdu jako v důchodu, odpočívají a zaslouženě odpočívají a za tu práci, kterou celý život vydřeli, tak já se starám o to, aby dostávali tu rentu. Už to, se o to nestará stát, už se o to stará pořádek. Stát a pořádek, to je krásný. Takže to byla moje cesta k těm financím. A takže finance jsem se vydal kvůli tomu, že jsem mohl být velice užitečný, velice prospěšný a silně prospěšný, masivním, mnohem víc lidem vlastně jako můžu pomoct, než kdybych zůstal v psychologii. A pak už šlo jenom o ten nástroj a o tu filozofii, o tu strategii, kterou dneska mám, kterou jsem si tříbil samozřejmě od začátku do konce. Netvrdím, že první den jsem přišel do financí před nějakými 15 lety a hned jsem věděl, jak vám pomoct nejvíc. Ne, trvalo to 15 let dřiny odříkání a každodenního telefonování stovkám klientů a obcházením kdysi dávno opravdu obyváků. Dneska si na ty obyváky jako vzpomínám s velkou nostalgií. Dneska se setkáváme v takovýchhle nádherných prostorách, ale já si před těmi 15 lety pamatuju, jak jsem ještě chodil do těch obyváků. Takže vydržel jsem si to úplně od píky, stálo to spoustu času, energie a práce, ale v tuhle tu chvíli si myslím, že jsem na vrcholu, tak jsem hodně vysoko. A věřím, že teď můžu těm klientům úplně nejvíc pomáhat, jak jsem kdy zatím do téhleté doby mohl. Uhum. Tak to je krásný zhrnutí. Už se blížíme k závěru. Mám ještě takovou praktickou otázku. Máš dost času ve svém životě privátním? Je to zajímavý, ale mám. Jak se ti daří organizovat svůj čas? Máš třeba papírový diář nebo používáš Google kalendář nebo nějaké jiné prostředky, aplikace? Já jsem zjistil, že můj čas je opravdu jako neuvěřitelně drahý. A můj šéf mi kdysi říkal, za svoje peníze si nejvíc kupuj čas a energii. První, do čeho investuj, čas a energii. Takže já, když jsem vydělal svoje první peníze, tak jsem neváhal a opravdu už od roku 2015, myslím, vlastně jsem začal zaměstnávat asistentky. Jo, v dnešní době zaměstnávám 3 asistentky a v podstatě všechno, co nemusí udělat nutně pořádek, tak za mě dělá můj tým, který je profesionální, 100%, dělá velmi dobrou práci, ty holky jsou dobře školený, dobře vybíraný, dobře trénovaný, berou telefon skoro 24 hodin denně, odpovídá na e-maily skoro 24 hodin denně. A díky tomu ten klient má maximální servis, jo, je opravdu hýčkaný a má okamžitou odezvu. Dost často se mi stává i taková jako strašná sranda, že já dost často si píšu ty poznámky do elektronického zařízení na OneNote. A ono to je online, takže ty poznámky hned vidí ta moje asistentka, ona je může rovnou zpracovávat. Takže se mi někdy stane, že já sedím naproti klientovi, se bavíme, já si tak píšu jakoby ty poznámečky a už na konci ty schůzky on má ten výsledek na e-mailu od pana Pořádka, jo, který proti němu sedí. Takže tohle mi hodně šetří čas. A zase, je to pro mě příjemný, protože můžu zaměstnávat někoho, komu dávám práci a komu dávám smysl v tom životě dělat něco dobrýho, něco užitečného. A to je jedna věc, která mi jakoby šetří čas. Druhá věc, já jsem extrémně disciplinovaný ve svém čase a v hlídání svého diáře. Mám samozřejmě online diář na Google kalendář, do kterého mají právě vstup všechny ty moje asistentky. A neustále, každý ráno třeba mám
návyk, že bez ohledu na to, jak jste čestní, poctiví a důslední, tak stejně vám to ráno zavolám a zeptám se vás, jestli ta schůzka dneska platí. Protože já potřebuji být efektivní a kdyby náhodou z nějakého důvodu někdo nemohl, tak já to potřebuji okamžitě nahradit. Já si nemůžu dovolit ten čas jako nemít, protože bych ten čas potom dlužil svým dětem. Protože někde sedět hodinu a nic nedělat, tak to jsem mohl si hrát se svým synem nebo vychovávat svoji dceru. A z toho důvodu já se snažím být maximálně efektivní. A přesto, že pracuji poměrně hodně, v tuhletu chvíli mám v průměru nějakých 6 schůzek denně, a dopoledne 3 hodiny telefonování, tak přesto denně věnuju tak 2 až 3 hodiny času jakoby svým dětem a své rodině a své manželce. A protože mě ta práce baví, a protože ji mám rád, a protože jsem v ní úspěšný, a protože vám vydělávám, a protože ta komunikace se mnou a s těmi klienty je prostě jakoby příjemná, tak já jsem se už dostal do takové té situace, že mi ta práce nabíjí. Že já v podstatě, když mi to jde dobře, tak nejsem unavený. Takže já v podstatě 8-10 hodin denně jakoby pracuju a přijdu čerstvý domů a jdu si hrát se svýma dětma. A bylo to těžké naučit se delegovat. Já vím, že spousta lidí má s tím problém, že člověk má, že jo, přirozeně ten pocit, já to udělám nejlíp, tuto činnost já zvládnu nejlépe s tímto klientem, tuto činnost udělám já a jako najít ten balanc, tu hranici mezi tím, tohle zvládnu dobře, ale tohle už můžu si dovolit delegovat. Dařilo se ti to vybalancovat to tak, aby si byl spokojený vlastně s tím delegováním? S tím delegováním to není vůbec jednoduché, není to vůbec jednoduché, nicméně jde o jednu důležitou věc, jít po tom základním účelu tvýho života. Prostě ty chceš co nejvíc pomoct tomu klientovi, ty konkrétně mu chceš prodat tu nemovitost nebo mu koupit tu nemovitost, já chci mu vydělat ty prachy. Vydělám mu prachy tím, že mu pošlu super dokonalý e-mail? Nevydělám. To je informace. Já mu vydělám tím, že mu seženu zajímavý nástroj, nebo dobře pochopím, co on opravdu potřebuje, to znamená sedím s ním a bavím se s ním. To znamená, že cokoliv, co nevede k tomu absolutnímu cíli, tak já můžu delegovat, protože to není to nejdůležitější. To znamená, já dělám jenom to nejdůležitější a všechny ty ostatní věci, které ano, nemusí být v tak dokonalé kvalitě, jak by to udělal pořádek, ale nevedou úplně k tomu cíli, jsou doprovodný, tak já se prostě vnitřně jsem se smířil s tím, že já doručím tomu klientovi ten produkt, to, co on chce, a to všechno ostatní se prostě udělá na té úrovni, na které to zvládne dobře vycvičený personál. Ale kdybych to já dělal, tak podvedu ty klienty, kterým bych mohl vydělávat prachy, protože na ně nebudu mít čas. Ještě jedna ze závěrečných otázek. Máš rád sport? Jo, mám. Co preferuješ? Který sport? Tak to bude taková zase zvláštnost. Sportovní tanec. Sportovní tanec. Sportovní tanec. Já jsem 6 let závodně tančil. Mm-hmm. Měl jsem Bčka ve standardu, Cčka v latině. S manželkou jsme každý měli jiného partnera, a oba dva jsme měli jakoby stejné třídy a prostě věnovali jsme tomu veškerý svůj čas a veškerý svůj život. Takže do dneska, když prostě hraje nějaká taneční písnička, já si nemůžu to tancovat, tak zaplaším slzu. Do dneska sleduju, kdo je v tom sportu dobrý, jak se vyvíjí. Jak se vyvíjí ty tance, jak se mění ta hudba, jak se mění ty pozice. A do dneska je to prostě jako moje velká srdcovka, třeba tohleto. A jinak samozřejmě z aktuálních sportů, který můžu dělat, tak golf, disc golf. Jsem strašný fanda do cyklistiky, turistiky. A dokonce teďka ten můj coach, co jsem už tady zmiňoval, tak mě dvakrát týdně tahá na workoutový hřiště, aby ze mě udělal strašného svalovce, zatím se mi to úplně nedaří, ale přeju mu v tom hodně štěstí, třeba se mu to podaří. Připomínám, než skončíme, všechny důležité informace, včetně kontaktu na Michala Pořádka, budou v popisku ve videu. Poslední dotaz, Michale.
Rok 2020, rok 2021, vývoj trhu, vývoj tvoje vize nebo tvůj výhled na ten trh, tvůj výhled na ten finanční trh, co se vlastně stane, co nás možná potká, co nás asi nepotká, jaký je tvůj názor nebo respektive Michal Pořádek a predikce 2021? Jo. Tak já začnu nejdřív tak jako vtipně. Můj názor. Všichni tady v této zemi vytáhnou hlavu prostě z nějakého pytle, uvidí, že je tady obrovská příležitost, začnou makat a z Česka bude švédský zázrak, jako byl, jako Švédsko prostě vyhrálo mezi všema zeměma v roce 1935 se první dostalo z krize a prostě překonalo všechny žebříčky a prostě byl to úplně gigant, tygr tehdejší ekonomiky, tak to nám přeju, to chci, aby jsme udělali, to je můj výhled. Tak a pojďme se podívat trošku realitě do očí, ať trošku sedíme na zemi, takže co se může stát z mýho pohledu a co se nemůže stát z mýho pohledu. Z mýho pohledu určitě ta ekonomika nevystřelí nikam nahoru. Nečekejte na akcích nějaký obrovský jakoby nárůst. Věřím, že spoustu firem bude mít prostě problémy a spoustu firem skončí. Prostě skončí, protože ty problémy nezvládnou. To, čemu věřím pevně, je, že to neznamená, že ten trh se zmenší, protože na tom trhu je spoustu konkurentů, hladových, mladých, dravých firem, kde ty lidi budou ochotní riskovat, budou ochotní prostě jít do toho po hlavě a ten trh, který zmizí díky tomu, že ubude jedna firma, okamžitě zaberou. Takže já čekám, že buď v roce 2021 nebo v roce 2022-2023 budeme na stejných ekonomických výsledcích jako předtím a právě díky té dravosti, díky tomu, že tady je spousta kvalitních, super inteligentních podnikatelů, který umí vzít za tu příležitost a umí prostě vnímat tu dobu jako příležitost a ne jako krizi a zamakat na tom. Nicméně určitě rok 2021 nebude z finančního hlediska něco bouřlivé, něco jako úžasného. Nevěřím tomu, že by se klasickým finančním nástrojům nějak jako výrazně dařilo. Asi bych nenechával rozhodně peníze v akcích, rozhodně ne. A spíš bych se orientoval buď na ten dluhopisový trh nějakých jako velmi stabilních, velmi dobrých firm, které vypadají, že tu krizi zvládnou, že to mají postavené to podnikání tak, že ta krize je neovlivní nebo jim naopak pomůže. A co se týče nějakých dalších výhledů, vím, že se mě lidi ptají, jestli dojde k nějaké obrovské inflaci. Já si myslím, že ne. Můžu možná citovat několik našich analytiků, ale zkusím to říct jakoby jednodušeji než oni. V podstatě jedná se o to, že kdysi dávno se pumpovala ta podpora těch peněz do toho systému tím způsobem, že se vytiskly ty peníze a přímo stát je prostě použil. To vytvářelo obrovský přetlak těch peněz oproti té hodnotě na tom trhu a vytvářela se obrovská inflace. Ale od poslední krize tady máme ten mechanismus kvantitativního uvolňování, kde se jedná o to, že centrální národní banky vytisknou ty peníze, ale ty peníze nedají státu, ale kupují za ty peníze dluhy, které na tom trhu jsou. Bankovní, firemní, státní. A ty kupují jenom ty dluhy. To znamená, že nevznikne tam přebytek peněz nad hodnotou. Protože část té hodnoty je odvedena zpátky a pak zase vrácena, protože ty dluhy se musí někdy splatit. Takže pokud se využije ten mechanismus kvantitativního uvolňování tak, jak se to stalo v minulých letech, v krizi od toho roku 2008-2013 a potom následně v Evropě, tak v obou těch dvou případech došlo k natisknutí obrovského množství peněz, ale přitom k nezvýšení inflace. Takže pokud to zvládnou ty lidi, co jsou u kormidla, u centrálních národních bank, stejně efektivně jako předtím, tak vlastně dojde k
pomoci ekonomice, ale nedojde k výraznému zvýšení inflace. Takže já se nebojím přílišného zvýšení inflace v roce 2021. Věřím v velice stabilní, dobře kontrolovaný průběh ekonomiky, který nepůjde nějak výrazně nahoru nebo dolů. A tudíž věřím v projekty, které jsou dobře vymyšlené na tuhletu dobu, které se opírají třeba o ten nájemní biznis, nebo se opírají o něco, co je teďka neuvěřitelně potřeba, jako jsou třeba telekomunikační technologie, nebo farmacie. A věřím, že tyhle ty biznisy v tom roce 2021 budou velice úspěšný a lidi, kteří v nich budou mít peníze, budou spokojení a budou v zisku. Věřím, že lidi, kteří budou toužit po nějakým krachu, nějakým výletu nahoru a dolů, kteří budou spekulovat a kteří budou se snažit za každou cenu prostě ten bandita, jo, prostě být chytřejší než ti ostatní, tak si myslím, že na tom trošku doplatí. Co na závěr? Přemýšlím, jak to vlastně uzavřít. Zhrnul bych to celé naše dnešní skoro hodinové povídání asi tím, že není třeba propadat stresu a panice, nervozitě. Zhrnul bych to možná tím, že krize jako příležitost. Ano. A přemýšlím, co ještě dodat závěrem. Napadá ti něco, Michale? Buďte pozitivní, pracujte, buďte produktivní, protože když budete pozitivní a produktivní, nesledujte zprávy, vykašlete se na to. Jo, když prostě budete chtít o něčem si něco zjistit, tak si to zjistěte na internetu, ale prostě nenechte do sebe pumpovat pasivně nějaký obsah, který vytváří někdo jiný, s nějakým účelem a nějakým záměrem, který vůbec nemusí být vám pomoct. Jo, znamená, že to je první věc určitě. Já třeba od května jsem vypnul televizi, finančník, ekonom, a nekoukám se na zprávy, nekoukám se na ČT24, to byl můj denní chleba. A nedělám to, protože ty zprávy a ty informace vytváří ten obsah někdo, kdo má jiný záměr, než pozvednout tuhletu zemi, než aby jsme byli všichni úspěšní, aby jsme všichni bohatli, aby jsme všichni měli lepší životní úroveň. Vytváří to někdo, kdo má záměr vytvořit co největší senzaci a co největší sledovanost, bez ohledu na to, jakou katastrofu to způsobí. Takže jednoduše, nedívejte se na zprávy, dívejte se kolem sebe. Protože já kolem sebe vidím spoustu úspěšných lidí a velmi málo neúspěšných. Takže to je pro mě moje realita. Takže dívejte se kolem sebe, nedívejte se na zprávy, buďte produktivní, protože když budete produktivní, pomůžete sobě a pomůžete nám. A pomůžete celé České republice a všichni budeme na tom líp. A na konci roku 2021 si nevzpomene, že nějaký covid existoval. To je krásná tečka, myslím, že perfektní tak na branku. Michal Pořádek, všechny podstatné informace budou v popisku. Michale, já ti moc děkuju za to povídání. Přeju ti spoustu stabilních klientů, stabilních příležitostí a nezapínej si televizi. Dobře. Měj se hezky. Díky moc. Měj se hezky. Na shledanou.